Zdravím vás, tady Červík. Už dlouho si říkám, že bych mohl něco udělat. Něco, co jsem nikde neviděl. Například nějaký pořad o něčem. Ano, říkáte si pořadu o něčem, lépe řečeno o hrách, je všude moc a moc. Ale to nevadí, chtěl bych udělat nějaký pořad, ve které bychom si řekli a ukázali nějaké staré hry. No, ne zas tak staré, bylo by jedno, jestli jsou staré nebo nové, ale představili bychom si je, zaspomínali a zasmáli se. Bylo by to kratší než gameplaye a pohrál by jsem si s tím víc. První, co mě napadlo, je... Mafie! Oh, vítej v Empire Bay! Ano, jak jsem řekl, Mafie 2. Není nad lepší hru, teda pro moji maličkost... No, pro moji veličkost, říkejte si tomu, jak chcete, musím zbrzdit. Budou po nás policajti. Tady tohle bych chtěl udělat taky random, nevím to jak ani, není to madné. Tohle co to meleš ty vole, ti nerozumím ani slovo, co jsi to říkal? Chtěl bych tam dát scénky z Mafie, nemusí tam být úplně to všechny. A zablbneme trošku, zaspomínáme na staré dobré časy. Pre staré dobré časy, nevím, 2010 nebo kolik. No to je jedno, hold, vezmeme si tohle autíčko. Tak zajedeme tady do garáže. Jak můžete vidět, jsem dal Joe a Barbaru, jsem si dal Joe dobrodružství. Vypadá dobře. Nýbrž dneska je takový super den, lépe řečeno. Den započetí vzpomínek, tak si vezmeme něco, co má grády. 46 kiláků z hodině, yes! Já si vezmu teďka úplně jaký super rychlý torpédo! Jedem! To je rychlost, ty vole, to jede! Jedem, tankista Červík jede! Pardon, já nerad. To bylo on! To ne já, to moje Šauma. O, výborný, že uskočil si. Dobrý den, pane. Pane! Sorry, já nechtěl. Ne, Joe dostane na prdel. Neboj, já ti neublížím. Já si na tebe posvítím. Vypněte prosím. Pardon, já nechtěl. Molotov. Ti to vykoupím tady. Seul. Kočko, kde seš? Jedem! Mami! To nebyla kočka, to byla krysa! Svině jedny kulatý. Tak ne. Ohněstroj! Hoří! Doufám, že tady začne hořet. Dobrý den, páni policisté. Myslím, že se posral. Ahoj, já jdu za tebou. Tady schováváš. Já se taky bojím. Pojď na mě z boku. Ding. Vytlačíme ji ven. Napaď. Kurva! Dobrý den! Ježiš. Dobrý den. Ne. Pem. Perem. Nemáme náboje. Merhamore, máme brokovníci. Hej! Do hajzlu! Vy jste utrefili! To byla moje růženka! Děvka! Vy bastardi! Za to zaplatíte, já mám tady revolver, který se jmenuje Sniper Elite 53286. Gangster. Tady je.
Já letím. Jsi nic moc? Pojď, Anakola! Výborně, Joe, výborně, kastla ti uletěla skoro. Zaparkovat. Pani, prosím vás, vidom... Hele, určitě mám něco, co budete potřebovat. Ježiš, ne! Já ani... Ne. Na tuhle nabídku nepřistoupím. Bránici zatření dali... Co mě zabi... On má zbraň. Ty chuju! Doufám, že se vám tento sestřih líbil. Jestli budete chtít další, dejte like. Jestli chtít další nebudete, tak dejte komentář, buď negativní nebo negativní. A jestli vám to moc líbilo, dejte odběr. Takže... Joe Barbara, Červík a všechno možné se s vámi loučí a čauec.